Tak, príjemné piatkové ráno a my ho už máme aj vďaka Martinovi Chodurovi. Dobré ráno. Ahoj. Ktorý nám Ahoj. Už spieval a ešte bude. Určite si na to počkajte, ale predsa len o tebe teraz tak veľmi veľa nebolo počuť, tak nevieme, že či si taký zanepráznený, alebo skôr si užívaš ten svoj pekný vzťah, ktorý máš. Tak stalo sa toho docela hodně, když někdo si může říkat, že nebylo u mě slyšet, ale vlastně vydal jsem album a věnuju se spoustě různým koncertům, takže co se týká hudby, tak jsem velmi aktivní, ale samozřejmě je rozdíl, kde člověk každý týden dvakrát vlastně v televizi, prime time, anebo potom v tom opravdovém vlastně hudebním světě, kdy jako není tolik příležitostí, kde být v té televizi, protože není tolik hudebních pořadů, aby člověk mohl zpívat a tak dále a tak dále. No a krom toho si samozřejmě taky užívám svůj osobní život, takže pracuji naplno. To je dobré. Ty si tu svoju lásku k spevu užívaš až tak, že ty si normálně schopný sa pridať k hudobníkom, ktorí hrajú na ulici a prostě ty si s nimi zadžemuješ, zaspievaš. Je to tak. Ten nápad, který vznikl vlastně minulý týden nebo předminulý týden, už to bylo v Praze, kdy tam vystupovala úplně náhodou italská kapela, která cestuje po městech a zpívá. A já jsem je tak poslouchal a říkal jsem si, sakra, strašně jsem si chtěl zaspívat, že to je takový jako nutkání vnitřní si zaspívat. Tak jsem za nima přišel, jestli by jsem si jednu písničku s nima nemohl dát. Co do okolností to byla ta sama, kterou jsme dneska tady zpívali a bylo to velmi příjemné. A vlastně to jsem zopakoval, když jsem byl v Německu na výletě. A to samé, vlastně chodil tam prostě potulný kytarista, který zpíval v restauraci a nebylo to jako nic moc. A vďaka tebe si zarobil neuvěřitelné peníze. Ano, ano, já jsem mu říkal, že pak si to můžeš vybrat a on potom fakt šel a vybral si do kloboučku. To video je velmi zaujímavé, jinak na stránke Martina Chodura si ho můžete pozrieť. Stojí to za to, jako sa tí ľudia pridávajú a zrazu je tam taká atmosféra, že človek by ani nepovedal, že to je Václavské námestie. Ale čo sa týka muzikantov, tak ty sa teraz venuješ aj šanzónu. Posledné hrania, ktoré si mal, boli väčšinou jazzové festivaly. A to by človek nečakal, že Víťa Superstar zrazu bude vlastne spievať na jazzových festivaloch, lebo ľuďom tu príde skôr taká náročná muzika, keď sa povie jazz. Tak vlastně jazz je velmi široký pojem a není nikde přesně definované, co ten jazz vlastně je. Vlastně někdo řekne, že zpěvák jako je Frank Sinatra, je třeba popový zpěvák, někdo řekne, že je jazzový zpěvák. Takže je to velmi, ta hranice mezi popem a jazzem je v podstatě velmi malá. Ale ten jazz, co to znamená pro mě, jakožto popového zpěváka, já nejsem ten jako aktivní jazzový zpěvák, který by se zajímal o ten jazz do hloubky a zpíval opravdu uměleckou hudbu. Ale pro mě je to spíš emocionální rozdíl. Emocionální rozdíl na tom pódiu v ten večer, kdy v podstatě, když děláme popové koncerty, které samozřejmě taky děláme, tak je to tak, že vlastně od začátku do konce je to vymyšlené, jak to bude. Předpokládáme, jak na to ti lidé budou reagovat, protože tahle písnička je veselá, tohle je nějaký rock and roll, tohle je prostě smutná, skladba to je taková a víme to. Když jsme na těch jazzových hraních, na těch jazzových koncertech, je to vlastně o té emoci, která vznikne přímo na tom pódiu, přímo v té chvíli. Není to tak do detailu naskoušené, jako ty popové koncerty. Je to taká improvizace, dá se to povedať. Je to samozřejmě více improvizace. No dobré, keby si nám vedel například ukázat ten rozdíl na nějaké známé skladbe alebo známé pesničke, kterou teda běžně poznáme, a vedel by si už zaspívat popovo a potom jazzovo, aby jsme pocítili ten rozdíl tam? Tak je spousta příkladů, kdy vlastně z popové skladby, o kterou by milovník hudby ani třeba nezakopl, se stane světoznámý jazzový standard, jako je třeba píseň Fly Me to the Moon. Počkej, to poznáme, tak my to dáme popovo, dobré? Fly me to the moon, da na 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 na. Tak a teraz? Tak přibližně, akorát ještě je to valčík. Takže začalo to jako valčík, taková prostě mírná balada. A potom přišel Frank Sinatra, který je samozřejmě spjatý se swingem a s jazzem. A začal to energicky prostě frázovat a zpíval to Fly me to the moon and let me play among the stars.
a strašně rytmicky oddělovat a tím pádem už je tam ten jazz, už je tam prostě ten swing, už je tam to jiné frázo. A ty jsi tam mal aj taký hal, alebo čo? Toto my s Dodom nedokážeme napríklad. Počkaj, skús ešte raz. Fly me to the moon. A ide to, Dodo, aj nám to už ide. Áno, už to ide. To, vidíš, pri tebe človek sa toľko vecí naučí. No, ja som sa skúšal robiť echo, ale nakoniec to vyšlo. A napríklad o Celeste Buckingham viem, že ona spieva celý deň doma. Dá sa povedať, že svoje sestre lezie neuveriteľne na nervy. Vy bývate s tvojou priateľkou spolu v jednom dome. Ako je to s tvojim spevom v domácnosti, keď ste spolu spievaš? Máš vyhradené nejaké miestnosti, že Martin, tak tu budeš spievať, tu mi už nespievaj. Ne, to ja spievam úplne všude a pořád taky, ale je pravda, že mám místnosť, kde mám svoji sbírku CDček a desek, už ich je docela dost, a kde se věnuju různé nahrávání hudby a tak dále, takže mám tu místnosť, ale ona je poměrně malá, takže tam, když začnu spívat, tak se to začne odrážet do všech těch stěn. A nezní to tak, takže nejlépe se zpívá samozřejmě třeba v koupelně, že tady navazuji na kolegu, co tady byl, že v koupelně se zpívá skvěle, protože tam právě ten hál velký a člověk se dobře slyší. Takže třeba ve sprše já zpívám. My vidíme tvoje fotografie aj s Ivonou, tvojou partnerkou. Častokrát sa v časopisoch, v novinách, v televízii riešilo ten váš vekový rozdiel, že teda ona je výrazne staršia od teba o 16 rokov, ak sa nemýlim. Nejakým spôsobom dá sa povedať, že ste to pocítili, alebo pociťuješ to, alebo to riešia len novinári, tento rozdiel? Jo, nevím, jestli to ešte niekto vôbec rieši. Už teďka spíš sa na mňa obrací, ako, jaké sú ty rady, jak má člověk spolu vydržet, protože jsme spolu vlastně 4 roky. 4 roky. Takže už se ptají, jako jak to, že to tak vydrží, takže já si nemyslím, že... No tak ako to? Povedz. Už jsem na to odpovídal několikrát. Je to, si myslím, ten důvod je úplně prostý. A je to ten, že to prostě úplně jednoduše musí být pravá láska. A pokud tam není žádná přetvářka, žádné další mimo emocionální důvody, tak prostě ten vztah vydrží, protože když ti dva lidi k sobě patří, tak je nic nemůže rozdělit. A to si pěkně povedal. Ale zase vím, že blízko vášho domu bývají aj její rodičia a to někdy nerobievá dobrotu. Chodívají vás navštěvovat? Tak my se chodíme navštěvovat velmi často, protože oni doslova bydlí obdům. Takže se vidíme velmi často a já je mám velmi rád. Takže... Ale nebudují ti poriadok například, keď prídu? Tak lebo vieš, aký je vzťah, alebo čo sa rozpráva o tom vzťahu, že svokrovci, hej, ako svokra zväčša nebýva veľmi obľúbená. Aký ty máš vzťah s Ivoninou mámou? U nás je to presne naopak. Ja mám vzťah skvělý. Myslím, že není důvod z žádnej strany si stiežovať, že by chodila a dívala sa do hrncu, co třeba vaříme, nebo tak. A varíš? Vařím rád. Ale prosím. Já se spíš sám pochlubím, že přijdu a to jsem uvařil, zkuste. A čo je taká tvoje špecialita? Prepač, toto ma zaujalo. Moje špecialita úplně... Já vařím úplně všechno, já teda i peču, já to mám hrozně rád, pro mě to je velký relax. A kysnuté cesto, alebo? Taky, všechno cesto. Fakt? Ano, tak listové, Martin, na budúce, plumbrové. Počuaj, na budúce budeš u nás piec alebo variť? Aj to ne. Ale my sme to chceli naozaj. Keď nám to teraz sľúbiš, tak my budeme ochotní, aby si prišiel. No tak my sa s Martinom ešte dohodneme mimo kamier. Kde sa najbližšie môžeme vidieť, samozrejme teraz v Teleráne o malú chvíľu. Ale nie variť. A budeme ťa počuť spievať. Ale naši diváci, keď ťa chcú ešte niekde vidieť, zažiť tvoj spev, ktorý je naozaj fantastický. Tak vlastně úplně to nejistější, kde mě vlastně vždycky posluchači, diváci můžou najít, je vlastně každý měsíc v Ostravě, v klubu Párník. Pro vás je trošku dál, ale už je to taková pěkná tradice, vlastně kde vystupujeme druhým rokem. Vlastně minulý rok jsme začali s jazzem a právě tento rok se věnujeme šanzónu. Takže tam je můžou 22. září vidět a potom každý měsíc do konce roku a příští rok taky zase s dalším programem. A jinak, co se týče ostatních koncertů, tak jsou všechny na www.martinchodu.cz, takže určitě se ukážeme ještě na nějakých tady na Slovensku jazzových festivalech, zase s tím jazzovým programem, takže budou mít dost příležitostí. Já bych vám povedal, že září je september, kdo by nevěděl, no a z Ostravy jsou právě a jeho muzikanti, s kterými nám zahrá svou pesničku Doom. Máte se na co těšit, zostaňte s námi.